Už to jede. Podívej se ještě jednou. A ne na mě ty blbče, aby tam viděl ten display. No dobrý, je to. Že na pivo to vidí, jo? Ty už se jako tak švizol, vole. Nasadit sací koš, takže zatím mám bez času. Takže už to běží, jo? No a teď podle rozpisu, který se dostal. Ta mašina, Ružová, nazdar Ružová! Je to tak? Nevadí to. Hele, Berny, poskládáš mi to? To si děláš kozy, ne? Který mám já? Tyhle ty dvě, jo? Co? Jo, poskládáš mi to. Jak to jsem dal do píči? Davide, jak to jsem dal? Tohle teda k Bernimu a tohle... Já nevím jak, ty. Tady to otevřený, jo? Berni, postav mi to, dělej. Já ti to postavím. Jaká je fofr? Já mám tvoje. Jakou mám, vnitřní, vole, nebo co, Martina? Co? Já to mám, vnitřní. To nejde vůbec. Ty máš venek! Nebo můžeme nechat zavřeli, jak chcete? Postav mi to, dělej. Ne. Malinké hlášení, poprosil bych velitele všech družstev, jestli by mohli přijít tady. Krákám, ty mi řekne krákám. Teď nevím, Davide, krákám, tam ta spodní. Jak mám tohle za Brny, jak mám tohle za Brny, to mám také debilně postavený. Jak to? Přitáhni to. A teď mi řekne kterou kam, vole. Tohle to sem, tohle to tam zapojíš potom. Tohle to sem. No. Dej si to třeba tady na to, abys to víš jako zapojil, ale hlavně, aby to nebylo na lásce, přes lásce. Hodzu, hadice do píči. Dobrý, ne? Dobrý. Ale stačí nám to, když to doběhne, nebudem být čtvrtý. A prosím tě, poli mi brdel. Teď je to tam všechno natočený, jo. Tak si můžete udělat, vole, rozbor elektronickou tuškou, vole. Hele, tohle má být takhle, jo. Takhle debilně. Davide, tohle může být jako debilně, jo. To je úplně jedné, jo. Má, každopádně beru tuhle, ne? Jo. Co, tuhle beru, souběžím. Dobrý, ne? A dobrý, jsem na to, jak bude. Jak bude. Hele, Brně, abych ti to jak nevytrh chtěl rozdělovat, snad ne? Co? Jo, tak jde. Ty vole, ty to moc prožíváš do prdele, Martina. Ty jsi se z toho neposral. Ser na to, vole, to jak spojíš, ne? Je tam všechno, je tam všechno. Ty vole, to je vrchol. Dobrý. Hele, na to já prdím, hlavně, že to tam bude. Společně s velitelem družstev
že se poběží dvakrát a pak se udělá nejlepší čas a z toho vzniknou vítězové. To se poběží dvakrát, jo? No. Takže to jsou... Ono se poběží dvakrát, jo? Jak dvakrát? Já doufám. Jdi do prdele. Jdi do prdele. Kam jdu? Nemaj, do toho mi to spadne. Tak už se to krátí. Krátí nám čas. Jdeme odstartovat čtvrté družstvo Zeniček. Uvidíme, jak dopadnou kluci. Tak to bude. Ono to bliklo a pak to zaslo stejně. Počkej, sám hadice, vy nalevo. Co to řveš? Co s tím? To mám jako hodit, jo? Co? Počkej, tu jsem... Neřvi tam! Tak a teď se motaj hadice skurvený. Je třeba i komentář nějaký. Ty hasiči, to je taková sračka. Jak to může někoho bavit tohle? Takovýhle hovna dělat. To je lepší sedět v hospodě a chlastat. A ne dělat takovýhle pič. Hovno. Kam? Kanalozí nebo co? Jo!
motat hadice. To je lepší motat brka. To je nejlepší čas. To už smotáte, ne, kucí? Veni to smotá do napiva. Tak to zamíchej. Martina, smotej to na pivo. Já to neumím. Co? Stop. 12 minut záznamu. Kde to běží?